Čau, já se jmenuji Martin Peck. Čau, moje jméno je Dom a jsme před MacPlacem a s Martinem jsme si dali takový challenge v hantování nálepek I Love Porno, kterých je po Praze stovky. Nová kolekce I Love Porno ve spolupráci s Foodshopem je právě inspirovaná těmhle street nálepkama a my si dáme cestu do Foodshopu, budeme si je fotit po cestě a kdo jich najde víc, vyhraje. Tak good luck. Good luck. Nevím, kolik jich Martin má, ale bum na tvoji hlavu. Spíš z druhé strany asi. Třeba šel jsem na jistotu, ale našel jsem kundu akorát, tak tě vole. Fakt, na kundu den. Jdem dál. Tohle jsou prvopočátky, to je něco jako pravěk samolepek. Ale my je máme a počítají se. Nebudu podvádět. Martin je taky čestný kluk, jako já. Známe se roky už, to jsou leta, co se známe. Kde jsi, ty vole? Čau. To jsi si tady zatím vyzkoušel asi čtvrý boty. No, tak jsme to trošku obešli. Tak pojďme to spočítat. Jdem na to. Tak co? Já mám 32. Já mám 51. Oh fuck. Ale jenom samý pecičky, jako, víš co, od těch nejstarších, takový tady ty prehistorický samolepky, až po ty nejnovější, no. Já jsem našel zase takový velký třeba 3 metry ve vzduchu, zajímalo by mě, jak to lepil. Podle mě asi uměl lítat, nebo nevím. Každopádně máme tu soutěž i pro vás, a to přes Instagram. Ten, který z vás vyfotí nejlepší street art, to znamená nálepku Life is Porno nebo I Love Porno, a dá k tomu přesně tenhle hashtag, tak může vyhrát všechny 4 trika z téhle kolekci ve své velikosti samozřejmě, takže se určitě zapojte do soutěže. Byla to celkem sranda, ne? Já myslím, že to byla prdel a určitě si to vyzkoušejte taky, je to fakt dobrý. OK, díky moc. Nejse, čau. Ale se uvidíme příště třeba.